Hi peoples, já vás zdravím, vítejte na YouTube a dneska tady máme další prank na mojí segry. Mám tady totiž segry boty a chystám se je zapálit, peoples. Jsou to nějaký 97 starý, nebo nevím, jestli jsou starý, viděl jsem je na ní tak dvakrát, ale vůbec nevím, peoples, jak to provedu. Segra je teďko ve škole a přijde ve... Přijde v půl druhý, to znamená, že máme hodinu a půl na to připravit nějakou perfektní pochodeň z těchto těch bot. Máme docela dost času na to, aby jsme tady něco připravili a... Sýháš kozy, dívej. A nežer kameny. Dobře, žerám kameny. Nebojte se, Kenču netýráme, jenom prostě žere kameny jako cvok, máme okolo baráku kameny a ona je furt žere, tak musí nosit venku náhubek. Nechme to vejít. A já bych to chtěl přichystat tak, aby až přijde, tak aby tady byl fire na zahradě, chápeš? Tak jo, jdeme to připravit. Vrtačku tady bohužel nemám, protože si táta odvez na montáž. Drobetý to vytuníme. Tak. A slyšíte ten zvuk, až to praskne. Vidíte, až tohle uvidí, tak tam mě bude proklínat, to vám říkám. Tak co je? Haha, tak to! Takhle, napíchnu a poslouchej. Aha. OK. Takže, tohle to bychom měli. To jsem si jenom chtěl tak propíchat lidi, kdyby vás to zajímalo. To... Já potřebuji teď najít nějakou tyč nebo něco. Na čem když to, chápeš, na co to můžu Otázka je, jestli tady vůbec nějaká takováhle tyč je a když ne, když by se náhodou tyč nenašel, tak to budu muset vymyslet jinak. Už jsem to vymyslel. Tak, takže, lidi, přinesem si nějaký kartony. Tak. Ještě něco tam musím dát lidi. Hele, natrhám tam ještě, udělám to jako vohníček, aby jsme si u toho lidi opekli třeba si toho busta. Tenčo, ty bys si zdala busta, máš smůlu. Ne, tak jsem ty noviny. Lidi, ona by mi to všechno kradla. Takže lidi, máme dotrháno, jako poslední věc dám boty nahoru. Hele, ještě nám chybí to polit benzínem, to udělám venku a už vlastně nic, jenom počkáme na segru. Tak, a je to hotový lidi, nezbývá nic jiného než počkat na to, až přijde segra ze školy. Jo, ještě musím utřít ten kanis. Peoples, je to tady, segra by měla do 5 minut přijít ze školy, já mám připravený zapalovač a papír, necháme si, až přijde a zapálíme to přímo před jejíma očima. Zvědavej, co nám na to řekne. Dáša, ty vole, zdrhej. Peoples už přichází a čumí jak vyvoraná myš. To nestíhám. Jdeme na to. Co na to nehoří? Čau, Milčo. Já tě zdravím. Pojď na bohníček, já dělám to. Pojď se podívat, já dělám to. Já jdu opěkat busty. Ne. Neli, já jdu opěkat busty. Ty krifle. Máš radost? Máš radost, kečo? Bacha, hoří to. Co děláš? Jsi normální, co děláš? Petře, ty kretere, to byly... Byly Air Maxi, ty... Neli, nebreč. Ty kráso. No, a je po botách. Nelčo! Já to potřebuji uhasit, vole. Ty to potřebuješ? Uhasit, nebe brzo. Ne, ty vole, ne. Vypadni. Už mi to, vole. Pomalu. Ty jsi to už uhasila i. Šikovná. Ne, ty kráčo! Nestihla to lidi, dobrý. Kolej to, dělej, já vím, jak ten kýbl držíš. Nedržíš ho takhle schválně, bacha už to. Jsi debil. Tak co, Nilčo? Jak se ti líbil prank? OK, peoples, takže pro víc podobných pranků nám nezapomeňte dát odběr, like a komentář. Já se s váma loučím a mějte se hezky. Bye, peoples. Vem si batoh a jdi. Opakuj to. Vem si ten batoh a jdi. Jo.
hovo do jedno. Vem si ho, jdi. Protože já tě zabiju. Seškrabej si tále ten plást nalepený na tom kolečku a jdi domů. Tak to si uděláš ty sám. Takže máš radost, prenku, jo, říkáš.